Ona chtěla to víčko zpátky. Děti to nebylo. Dělej, jo. Já to přiblížím. Hej. Fuj, vypadni, já se bojím. Chceš ten klacek? No? Chceš ten klacek? Mám ho do víčko. Bez víčka, ona chtěla to víčko. Ale on spadne. Hovno spadne. A on spadne ze celého času. Tak nech tam to víčko. Ale ona chtěla zpátky, na tě zabije. No a šťouchni ho. On vyleze hnedka, ale. Počkej, ty vyžel. To je Kár, on spadne. Hej, to je chudák, je ten zpátky, dělej! Dělej, dělej! Ty čo, on spadne. Zabej ho! Dej ho zpátky, ty kravo, dělej! Hej, tam ho zpátky, on spadne, chudák, jak se bojí. Vem ho, ty kravo, dělej! Vem ho! On bylo tu hlavu. On bylo tu hlavu. Já na něho! Chudák, on spadne. No, on se utopí, vole, chudák. On se za chvíli potopí, když tam je díra, kurva. Dej mu potom ten pasek. No. No, tak. Hej, nechci ho radši vzít zpátky. Ať vám spadne, chudák. Mám ho tam nechat nebo ne? Ne, pustíme ho do přírody. Tak dáme ho tam. Hej, tam došel. Tak co? Já si. No. A nevyhazuj ho tak, jak jsi to chtěla udělat, jo? Ukaž ho, natočím, že tam je křiček. Křiček. Jo, jde to vidět. Já nechci ho poslat. Hej, já se bojím, ale. Hej, chudák mi ho popelí to. Tak pustí ho na vodíku, ale on za chvíli... Ne! On by za chvíli vyletěl. Hej, chudák, když on má oči, nechceš ho radši vzít zpátky kam? Ne. Nechceš ho... Ne! Počkej, nevím. No, půjď ho tady. A nehazuj ho, ale. Ty kráva, půjď ho, když on je živý. Pojď, ty si ho vada, já se jdu na něho podívat. Když se z něho stane nějaká nespráva. On je tady! On žije, chudák! Počkej, já zkusím natočit. Kde je? Vidíš ho, ta hlavička? Chudák. Strašně chudák, ne? Když on se nemůže ani dívat, on má červené oko. Jo. Pojď, dáme druhou projišťu. Ne, Serna, to protože on už nemůže, hej. Já se radši nemá je pustit, hej. To nemrtvý už. Ne, on se hýbe. Ježíš, to je pipinka. On nemůže ani chodit, hej. Ježíš, to je pipinka, chudák. Pojď. Malý jeden. Hlavně mi ho ne. Ježíš, to je pipinka, hej. Já to ještě natáčím dverce. Půjď k tomu stromu. Nehazuj ho, jo? Čeček. Ježíš, to je pipinka, ať vám se drží zubama. Ježíš, to je chudáček. Drží do prá zašlapne ho. Ne, zašlapne. Počkej, vy na čem pochodí. Ježíš, já se bojím. Ježíš, to je pipinka, on se tam zasekl, mám mu pomoct? Ne. Počkej. No, jdi. Šup.